Vítejte v kontaktním centru Českých drah. Upozorňujeme vás, že hovory na této lince jsou nahrávány. No, já vás taky upozorňuji. Communication in English, please press number 2. Wenn Sie das Gespräch in deutscher Sprache führen möchten, wählen Sie bitte die 3. Kde komunikaci na ruskom jazyke, nažmíte, pažalosti, na numer 4. Možno hovoriť. Pro informace o spojích a cenách stisněte 1. Pro nákup jízdních a rezervačních dokladů prostřednictvím telefonu stisněte 2. Dobrý den, Mara Potišilová, jak vám mám pomoci? Polívka, dobrý den. Já jsem trošku zmatený, protože dneska si chci kupovat jízdenku do Prahy na vašich webovkách. Na e-shopu, no. A když tam z Plzně do Prahy rychlík, tak mi tam vyskočí ten spoj, který chci, je tam za 100 korun. Potom já jdu přímo z Nezestic, tak Nezestice Plzeň, to je 30 korun jízdenka. A když si dám Nezestice Praha, tak tam mám 187 korun. Ono totiž mezi Prahou a Plzní je jakoby vyhlášena akční jízdenka. Jo? A ta akční jízdenka je vyloženě čistě mezi těmito stanicemi. Ale když já pojedu tím samým vlakem, tak jako není to hloupý, když proč se to nezařadí ta akční jízdenka do toho mýho balíčku? Protože v podstatě ta jízdenka se nesmí rozdělovat, jo? Ale když si to vy ta sám tak navolíte, tak to tak budete mít. A nebudete proti předpisům. Aha, tak to je hodně zajímavý. Dobře, takže vy, abyste dali nějakou zajímavou cenu, tak si to ty lidi musí hlídat a musí si vyzobávat. Jízdenka je vyloženě mezi vybranými stanicemi, jo? To je určitý druh slevy. Jo? Já jedu z vaší společností. Já taky jedu mezi vybranýma stanicema. Já nejedu z těch Nezestic jedním vlakem do Prahy, že jo? Já přijedu jednou tou vaší soupravou prostě do Plzně, kde vylezu, budu čumět z Plzně na nádraží a pak vlezu do toho vašeho superakčního rychlíku a pofrčím do Prahy. Jaký rozdíl, jestli já bych tam přijel autem na to nádraží do Plzně, nebo jestli tam přijedu kurva tou vaší soupravou? To prostě nebere. Ta akční jízdenka je prostě takhle daná. A jestli ji využijete nebo nevyužijete, je na vás. To jsou opravdu akce. Dobrý, tak jo, děkuju, nashle. Prosím, nashledanou.